Wow, to je Freddy, vypadá tak opravdově. Viděli jste jeho ruce, jsou tak měkké? Můžu hýbat nohama? Sophie, dej mi tu hlavu. No tak. Tyjo, jen se podívejte, jako má obrovskou hlavu. Škoda, že není skutečný. Proč musí dít tak ty oči? Já jsem skutečný, Freddy. Teď ode mě z takové vtipy dostanete. Radím vám běžet. Kdo se neschoval, není to moje chyba. Lidičky, musíte se rychle schovat, než vás Freddy dohoní. Zaleste do krabic. Je jich to tolik, že vás rozhodně nenajde. Holky, buďte opatrné. Tak a je to, jde sem. Všichni tiše seďte, jinak vás najde. Freddy, tady určitě nikdo není. Nemusí se ani dívat. Kamarádi, i malé pištění vás může prozradit. Ticho. Já se tak bojím. Jsem si jistý, že tu někdo je. Teď ho najdu. Možná se někdo skrývá v téhle krabici. Teď toho šmejde rozrtím na prach. Dostaneš za to všechno týrání, které jsi mi způsobil. Uslyším poslední zvuky toho chuligána. A teď na tu krabici skočím. Tak, to máš. Já ti dám. Proč to píštění není podobné člověku? A to byla slepice? To je poprvé, co něco takového vidím. Holky, všechno je v pohodě. Freddy našel slepici. Ale se musíte být moc ticho. Tady je tolik možností ukrytu, že mi mohla pomoct bomba. Ona určitě najde uličníka. A teď si musím vybrat, kam moje bomba poletí. A to je tak blízko. Kdo vydal ten zvuk? Je tam někdo? No dobrá. Tak neslyším vůbec nic. Kde je Freddy? Není vidět? Možná odešel? Zkusím se odsud dostat. Tyjo, to bylo ofous. Musím být ticho. Opatrně, opatrně. Po špičkách. Tak. Kuku, bydlí tu někdo? Mám pro tebe překvapení. Moje bomba tě chce pozdravit. Tu máš. A já odejdu dál, aby mě to netrefilo. Ne, jsem jedné krabici s bombou. Musím rychle uhasit. Ale to není tak snadný. Tak, ještě jednou. Jo, prostě má to šlo. Povedlo se, hurá. Kde je bum? Proč ta krabice neodletěla na měsíc? Divný. Bomba byko neselhává. Co jsi s ní udělala? Ahoj, Freddy. Našla jsem tady tvoji bombu. Vezmeš si ji? Tak ty jsi ji uhasila? Dej mi sem moji bombu. Potřebuji ji. Tohle není tvůj majetek. Šup, šup, čekám. Jo, jasně, vem si ji. Skvělý, a teď ji musím znovu zapálit. Teď tě zpřísím, kámo. Hotovo, vem si ji. Oh, děkuju. Počkat, znovu si ji zapálil? Sakra, co dělat? To bylo snadné. Minus jedna. Ještě pár lidí zbývá. A už mám nápad, jak se zbavit dalšího tyrana. Tyhle bodáky mi pomůžou. Čí? A tady je ten darebák. Já ti teďka ukážu. Ale ne, mě probodne. Tuk, tuk, je tam někdo? Asi je tam prázdno. Kde je Freddy? Možná už odešel? Ne, je blízko. V téhle krabici určitě někdo je. Musíme se známit se svými bodáky. No vydrž, chuligáne. Použiju hned dva najednou. Myslím, že to nestačí. Krabice je moc velká. Zkusím další. Bože můj, teď mě propíchne. Já se bojím. Tenhle mě malem trefil. Zbývá mi poslední. Ten mi určitě pomůže. A to bolí. Rovnou do zadku. To byla Miley? Padám, chyťte mě. Je to za náma. Našel jsem tě, prohrála si. Víš, co dělají s poraženými? Skvělý. Zbývají ještě tři. Musím je co nejrychleji najít. A už jsem dostal skvělý nápad. Už je pryč? Teď na tomhle mopedu přejdu všechny krabice. To je ta nejrychlejší a nejlepší možnost. Musím se pořádně rozjet. Abych určitě někoho chytil. Oni budou vidět tak urážet Freddyho. No, začínáme.
nakazím opadem, je něco špatně. Musím se na něj podívat. Co s ním může být? Takhle nikoho nepřejedu. Kouknem se. Páni, tady je tolik drátů, ale ne víc než ve mně. Oho, to je silný náboj. Bude lepší na to rukama nešahat. Oho, děkuji za klíč. Ten mi pomůže. Teď všechno utáhnu a pojedu. Jsou tam ještě nějaké další nástroje? Oho, motorovka, díky. Ta se bude hodit. Teď tu udělám pořádek. Tak to bych měl, ale potřebuji ještě něco. Wow, čokoláda. Počkat, čokoláda? Freddy, ta čokoláda je pro tebe. Chceme se usmířit. A vypadá to, že jsme rozlobili. A tady jsou všichni chuligáni. Teď vás všichni chytím. Ne, holky, on nás zničí. Běžíme. Nechápu, kam běžíte. Stejně vím, kde jste. Já vám teďka ukážu. No tak, chuligánko, kde jsi? Tady nikdo není. A tamhle je. Teď tě dostanu. Taky tam nic není. To si snad dělají srandu. A tamhle seš, počkej. Taky tu nikdo není. Kuku, Freddy, jsme tady. Tak a dost. Moje trpělivost už došla. Já vás teďka najdu. S pomocí mého herního automatu zahrajeme si malou hru. Teď si vyberu, na jakou krabici spadne tahle zátěž. Jo, tohle někoho rozmáčkne. Už se na to těším. To bude podívaná. Pomoc! Pouštíme! Trefil jsem se. Jo! Přímo do cíle. A kdo se tam schovává? Nemůžu se dočkat, až to zjistím. Tak. Ahoj, Freddy. Jak se máš? Trochu mě to rozmáčklo. Zbývá najít ještě dva. Ale ne, chudák Phoebe. Já jsem viděl, že se tahle krabice hejbala. Takže tam někdo je. Musím to poslechnout. A už slyším ten strach. Nastal čas si poradit s tímhle chuligánem. Musím se rychle schovat. A tady je Quentin. Zkusím jiné místo. Kdo to tam chodil? Tak, musím najít cíl. Jsem si jistý, že tohle krabic někdo je. Teď se rozběhnu. A porazím tu krabici. Oj. Promiň, Freddy. Jsi v pohodě? Ale ne, moje hlava! Já nic nevidím! Sophie, hele, tady je jeho hlava! Super, on nás nenašel! To se nám povedlo, Quentine! Sophie, chytej hlavu! A tady zpátky! Děkujeme všem, co nám dají like a budou sledovat náš kanál! Uvidíme se zase, kamarádi! Ahoj, ahoj!